Tak čau, dělky, Michal, vítám vás u 117. dílu mojí nekonečné série a tenhle ten díl zase nahrávám hnedka po tom předchozím, čili to znamená, že už tohle je třetí díl, který dneska nahrávám, teďka tady za to dopoledne nahrával jsem vlastně ráno 115. předtím byl teďka 116. to byl, jak jsme byli tamhle vzadu v té Megatize a teďka tady 117. díl a zase budeme pokračovat ve stavbě tamhle naší poušek budovy, takže minule jsem si tady na to vzal, no minule vlastně to už teďka někde 5 minut, jsem si tady na to vzal ten matroš, to sklo, pak jsem, tady jsme minule těžili asi 30 minut, to má to video, takže nejtěžší je to tyhle dřeva, zasázeli jsme tam zase nějaký stromy, takže to určitě bude hodit ty stromy do budoucna a říkám, tady to tady nahrávám hnedka po sobě, čili to znamená, že dneska máme furt pondělí 16. listopadu, akorát, že teďka jsem měl čas, teďka je za 5 minut půl desátý dopoledne, 9:25, takže já si teda pouštím stopky, tak stopky běží a můžeme tady asi jít na to, že já sám hodím perlu k tomu. Hop. Tak jo, jdeme to tady dodělat, takže a kam si tu perlu hodím, asi tamhle co? Kde jsme tu? A co mi tady vlastně potřebujeme dodělat? Tady to je to poslední patro. Takže teďka si vezmu do ruky dřevo. Tady je něco jistá, takže ten spotřebujeme jako první. Hop. Tady vím, že mi to minule nevyšlo, tak jo. Teď už to tam je. A já potřebuji takhle pomocní bloky a kopať. Ale ten zase ruším, protože tady už bude místo toho sklo. Tady půjčte. Ježišmarja. Jsem to udělal nějak, takže jsem se připravil o sklo. No, tak. Jak se tady děje v minulým díle. Máme v té horní druhého je ještě dost. Víš, jako samozřejmě, nemusel jsem takhle celo zbytečně zničit, ale no, už bohužel stalo se, jako si musíme tady navršit ještě 3 dřeva, to tady vůbec nemá. Pak 3 řádky dřeva, hop, hop. Došáhnu tam? Došáhnu, že musíme takhle padlo. Škoda, že jsem nedošáhl ten třetí, vlastně nemohu muset jít. Je úplně jedno, jaký tak spotřebuju. Já jsem vlastně říkal, že tady ještě musím navršit ty soupy, co? A nejdřív to vyčíme, soupy doděláme potom, a proč to dělám takhle? A ty soupy uděláme hnedka, to mám jedno. A ty soupy uděláme hnedka. Kdyby se to nestalo, tak bych to možná nechal ještě chvilku, ale když se stalo tady to, doskočím do fontány, nedoskočím, ne! Kurňa, kousek. Já se doskočím do vody, ale nepovedlo se. Má to moc daleko. Možná by to bylo větší veškej, kdyby tam dole skočil, ale třeba z 3 farmy, kdyby to byla veška 3 farmy, tak jo, ale takhle. A nic, to chci. Jo, břízový dřevo, aby se navršil ty sloupy. Teďka se musím zase vzpomenout, kolik jsem říkal, že okolik to musím navršit. To jsem pamatal. Tady to jsme tady takhle půstaku, to mě rozhodně bude stačit. A ještě mi to hodně zbyde z toho půstaku, takže bude vlastně jenom pár bloků každý sloup, říkal jsem o 4. 4 bloky jsem říkal posledně. V tom 115. díle. Myslím, že jo. Koně, točil jsem to někde tam před 3/4 hodiny, jo, jsem to říkal. Zhruba tak. No, a už to vlastně pamatuju. Perny, teď bude strana sama malá trefit nahoru, co? Počkejte, ten stěna ještě není hotová, pojďme tady od té stěny. Zakrám, že vlastně taky hotová to sklo. Ne, já se netrefím. To bude hodně velká, proč se nám trefím. Počkejte, jako malinko to rozsměrovat a to vám nedopadlo, sakra. Bitch. Teď jsem to přehodil určitě. Nebo ne? Přehodil. Ne, počkejte, že to je takhle. Takže teďka mám vyrovnaný sklo, ještě jedno dřevo. Plus takhle. Na střechu. Počkejte, říkám to dobře? Ne, já mám 6 FPS, jak pomoc. Co se to děje? Já mám 15 FPS. Spustil jsem nic v počítači. Nespustil jenom z nějakého důvodu, je teďka skoro naplno. Počkejte, že to je. Tohle je patro. Tohle je patro. Tohle je patro. Tady bude nějaký patro, že tady už vlastně nahoře bude střecha. OK, takže takhle to potřebuju.
Takže o 3, ne o 4, ale o 3, třeba na výši. Ne, ty mě mám se díky lagu svetil. 2. Hej, já mám děstvím agenty, ale to se teďka nedá. Proč to jde na tolik, můžete mi to někdo říct? No, no, kdyby se držel jako 30 FPS, tak mě to vůbec nevadí, já to jsem dřív natáčel, že... Je problém, že občas nemám ani těch 30, kam třeba 15. 7, 8, to snad ne. Proč? Konifix nemám plnou paměť, to jsem se ještě koukal. Ještě mám volno přes 200 giga. Ne, tohle ne, dřevo. Šikriste. Já nechci dělat střih, konifix, teďka se mi daří, že bych mohl mít třetí dílu ve střihu, tak nechci dělat hnedka střih. Tady to vlastně můžu taky udělat takhle. No tak. Přestáň. To jsem malinko zpravil, mám 35, tak uvidím, jak dlouho to vydrží. Třeba už to představu, že mám teďka 30, 30, 38. Uvidíme. Nevím, jestli znám nám dřevo, tak si mám dřevo. Tak jo, a tady vlastně finální výška tohle. No vlastně, když se to bude tak, tak je to vlastně finální výška, ale vlastně teďka ještě ve střecha na tom. Možná jsem se spíš nejdřív měl postavit ty, jakoby to samotné zařízení na ty poušně a teprve potom až tu budovu pro to, ale... Hej! Proč mě skáču FPS, kajka, mám 40, za chvilku to spadne na 15. Všude jsem dal? Všude jsem dal, bude noc. Takže to zase necháme, pojďme se vyspat. Klasika. Hodil jsem peru, nic se nestalo, hop. Tak dobře, já mám 30 FPS, ale asi se to seklo. 6. Vyskočím, dám je to damage? Zkusím ho schválně. No, zažil jsem, že to křupu, ale damage mě to nedalo, tak. Typiko, 3 srdíčka, 2,5. A já se nemůžu dojít. Tak teďka je dobrý, ale teďka... Nevím, jestli vůbec ještě točím. Hej! Shit. Co to bylo? Ty jo, já mám 10 sedíčka, no to snad ne. Já nechci umřít, já mám 35. level, já nechci umřít. Já nechci umřít, prosím, ne. Já se bojím teďka přihlásit do té hry. Já se bojím, že mě to zabije. Já chci umřít. Ani nevím, kde jsem. Já chci umřít. Já chci umřít. Mám 12 FPS teďka aktuálně, nevím. Takže to neudělalo střih. Čekejte. Ne. Srdíčko. Já mám jedno srdíčko, lidi. Typiko. Screen. Chci screenu tam na Facebook, jak jsem mám umřel teďka. Fuj, tak myslím, že jsem udělal možná dobře, že jsem takhle ukončil tu hru a zase jsem se do ní přihlásil. Čekejte, já potřebuji dovnitř. Hej, já mám 3 FPS, co se to děje? Tak. Pojď zavřít, ať jsem v bezpečí. Hej, každý mě něco vystřelilo třeba, tak jsem mrtvý. No tak, já chci maso. Já chci kyblík. S kyblíkem se moc nenajím. Já nechci 6 FPS. Lidi, počkejte, já to musím vyřešit a až to vyřeším, tak budu tady. Sna. Tak jo, jsem zpátky, právě se přihlašuju do hry a vypadá to, že to spravil, už mám 30. Tak se zkusíme dojíst, dohýlovat hlavně.
To má umřít a koupit tomu smrti. Počkej, já schválně něco mrknu, jsem umřel naposledy. Od poslední smrti je to 0,70 dne. To je nějaký divný. Kolikrát jsem umřel? Number of death. 8krát. Za celou dobu, co tady na tom světě hraju, jsem umřel jenom 8krát. A zabil jsem už 43 tisíc mobů, ty piko. 43 tisíc mobů jsem zabil. Wow. Drsný. Dobré. Tak teďka musím nechvilku počkat, až se to doplní, ty srdíčka. Já jsem málo umřel, ještě ani s takovou blbou smrtí, protože lak. Já to jsem si samozřejmě všechny perly, a že si dáme pro další stack perel. No takže tady jenom poslední, čili možná ještě dneska ke konci zajdeme do Ender Farmy pro perly. Kde jsem vlastně skončil? Dělal jsem tady tu stranu vůbec a nekam to úplně vypadlo, to jak jsem mám chcípnu. Tak na chvilku mám doplněný sedíčka, hele, už to mám hotový. Já jsem vlastně doplňoval ty sloupy nahoru, co? A pak se smíval, tak jsem si chtěl portnout dolů a nic se nestalo. Vyházal jsem všechny perly a málo mě to zabilo. Dobře, takže tady to máme, že teďka jdeme asi na střechu, co? A nebo jdeme nejdřív vyplnit patra? A tak já už mám u sebe to smrkový dřevo, tak já nejdřív udělám tu střechu. A teďka se bude sranda sama trefit. Spadni tam, spadni tam, spadni tam, dobré. Takže jdeme udělat střechu, to je klasická střecha prostě, klasický gorův styl. Jaká je použitá tamhle, ještě tady. A ne, jsou schody. Tam, stájí, ukravína, takže se ještě někde. Asi už ne. Tak jo. Teda dobře jsem se lekl, jak jsem tam začal umírat. V té stěně. No spíš v té zemi, když jsem se vlastně probuknul do cesty. A jak jsem se přihlásil, tak jsem se snažil držet mezerník, myslel jsem, že se tam tady dostanu, nakonec jsem se dostal. Ani jakým bloku jsem byl, já jsem, jestli jsem měl použít lopatku, sekírku. Až samozřejmě, jak jsem měl málo srdíče, tak kdyby jsem zvolil spadný následek, tak je po mně. Kdyby jsem třeba lopatku rozbil dřevo, tak to hrozně dlouho trvá, no to schválně zkusím ukázat. Lopatku dřevo, no to bych byl mrtvý, tak tuhle tu chvíli. A třeba sekírkou do hlíny, no tak to je taky chvilku trvá. Takže jsem se probuknul úplně dolů do hlíny. Jako řeknu vám, nic moc příjemného to nebylo. A mám takový nebrahý tušení, že mě možná ani tady to nevystačí zase. A že já se budu muset jít těžit. A potom nepůjdu do Megatagy, ale půjdu já tady jako vyskočit tam dozadu ty tajky, tam to ještě hodně, těch prťavých stromů. Ty tam se ještě tak půjde přednostně, než do Megatagy. Tam jsme byli posledně. A já se modlu, že to i stačí. Ono je to zase tolik nezpotřebuje, co vidíte, kolik vlastně teďka už jsem na ten stack udělal. A vlastně moc to bude furt stenčovat, že... Věřím v to, že by jsem tam mohl zvládnout. Že mě to mohlo vyjít, to dřevo. Tak, takže... Horně... Jak to teďka bude vypadat? Jo. Všechno na to.
Já jsem zapnul nové ty stopky, jsem teďka jsem zapnul, že obnovu stopky, dobré. Říká mi něco kolem 12 minut na těch stopkách, je to možný už? Moc jo, co? Teďka tam bude něco kolem 15, teďka zase jsou někde další 3, to jsem teďka odnul nahrávání, už možná víc. Tak orientačně, jak ten čas měl, prostě ty stopky a jistou přesně, to mám prostě jen tak orientačně. Ej, hej, kolik mám to Čína. Já to nemůžu odhadnout ten čas. Zároveň mohl bych si pamatovat, jaký čas říkám, jenom že... Jenomže, ha! Je to všechno nám, možná vyrostl první stranu z těch dvou saplinků, co jsme nasadili. Takže kdyby mě vyšlo dřevo, tak tam máme ještě tak zásobu. A tady to mě nemohlo být, to jedno dřevo, sakra. Vyrostl první stranu, uvidíme, jestli vyroste i ten druhý, až jak je potom oba dva zkrácena. A saplinky z nich nechám vyspawnout, to už je. Tady to bylo prostě takový nouzový, že jsem se potřeboval zbavit dvou saplinků a nechtěl jsem krát se další stranu pro další dva. Stejně už se není obou mým. A nechtěl jsem čekat na nás, takže... Ale my tu střechu na chvilku budeme mít. Třeba, že ještě tak 3-4 řádky, maximálně 5. A je to. Spíš možná jenom ty 4. Uvidíme, takže tady to je tak první, tak schválně jak jsem se trefil nebo netrefil. První tady to bude, už to šáhnu i. Rovnou to osvítíme, což mi připomíná, že se furt neosvítil tamhle tu střechu tří farmy. Hop. Tady to byl první. Tohle je druhý. No. Hele, jak to pěkně vyšlo. Takže 3 řádky nakonec. Říkal jsem 3 nebo 4, maximálně 5. A nakonec to jsou jenom ty 3, takže... Tak, teďka jdeme tady na to, že torči, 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 torči. Takže uděláme takhle ty rohy. Torč. Potom to je tady na tom boku. Ne, o bok níž. Tady. Tady a tady. Torč. Torč. Uvidíme, jestli mi ty torčky vystačí, modlím se v to, aby jo. A poslední je torč, torč, torč a torč. Ještě tady to leží. Jedna, dva, takhle, takhle. A to mě nevystačí. To už vidím. Pět. Tak těsně mi to nevystačí, ale zase. A nevystačí, bohužel. Poslední torčka, kam dáme. Pásnu, a jako načnu řadu. To si jdou udělat další torčky, a ještě takovou osvětíme i střechu toho. To je náplň tohle, to bude do náplní toho dílu. Osvítíš tak střechu i u té farmy. A díl zase budeme moc se snadit, jenom sněhu končit. Takže pozor, dřevo potřebuju, klidit. A třeba ještě tak udělám za kamerou, že to vyplním tím dřevem břízovým. No a co už moc nemáme, ty hodě. Myslím, jak ho mám dost dost a potom jak rychle dojde. Pozor, že máme tady nějaké tyčky. Znovu tyčky. Ty tu. Teď mám teďka hodně, jsem smrkvý ho brát nebudu. Já se tady takhle tak točí, 8. Klep. A uděláme se tak točí, teďka se to skočíme dolů pro kou ještě. To nahoře uklidíme z kol baráku. A dolů svítíme to. A výborně, pojď. Tak. Zbytek kolu uklidíme. No, to je tak torček, prosím. Já jsem tak torček. No, a v příštím díle budeme dělat RF zapojení. To se ještě tak připravím na to věci za kamerou, jakože tam udělám ty patra teda. A připravím ještě tak věci za kamerou. Tak jo. Bude to mi takový poloautomatický. Počká, já jsem říkal, že když si osvítit tady to, ať to mám co. Hop, na střechu, teďka je to už lehký. Hej, buk, já jsem to buknul. A jaká přemýšlím, který blok mám zničit? Musíme tam dva.
Já už si ale chytím. Tak ne, tak tenhle. Já to čekal, že tam možná spadnu. Tak. A jak z toho stranu jsem to nedodělal? Jo, to dva. Tak už ty točky, já jsem říkal, že ještě skočíme domů to uklidit, co? To skoro, že tam teďka ještě tak ještě v rychlosti skočíme. Uklidíme sko. Ježiši. Má, jsem se zase zabil. Když jsem se bobnul o PC, dobré. Skvělně toho tentokrát zůstalo docela dost, to jsem vzal zbytečně moc. Vyspíme se, víš, já to možná možná bude jednodušší, že to osvítím tak, aby jsem na to viděl, že je to odhadovat, ale přímo to budu mít z první ruky, takže pozor. Je tam jdeme teďka naopak to osvítí, že bude noc. Vyspíme se ještě tak potom. Je! Yeah. Ty možná nebudeš ještě pozůstat, tak jak jsem se málem zabil, co? Svině, umři. Já ji nemohu vůbec jítnout. Já jítnu asi až na počtvrtý. Já jsem to XPčko, asi jo. Hele, už vyrostl druhý strom. A jak jsou úplně stejný, ne? Jak jsou ty stromy stejný? No, nejsou úplně stejný, tak ten je trošku širší, ale... Ne, jedno. A líbí se mi telefon. Prosím, ne, já tam nedohodil. No, ty vole, jsem skoro mrtvej zase. Za chvilku počkáme, se mi to dohýluje, já jsem zase skoro mrtvej. Já tam nedohodil ty pika, jsem měl mířit trošku víš. Já to radši nebudu ještě riskovat, teďka chvilku počkám. Fakt nechci umřít jako. A rozhodně tady nemusím také ty točky plejit na tu zem, co? To je pás se srdíčkama. Já si tady vyhodím. Pojď sem, hop, teď už se musím trefit. No, výborně. A co tady, ty střešně nic nespal, ne? Že tady budu okolo světlovat. Počkejte takhle, ale to zkusíme zničit. Stačí. No, osvítil jsem to dobře. Pěkně to svítí. Počkejte, až budou osvícený ty patra. Už pozor, až to jsme měli, jak osvítíme. Kapeme se nahoru, osvítíme tady zbytek, nahoře. A, obokníš. Takhle. Říkal jsem, že si něco najdu. Takhle, já to bude pěkný, až to bude svítit ze střecha. A už se na to těším. Ne, tady ne. Chci mít úplně stejný točky, on to pak dobře vypadá. Z dálky. Potom je to na jakým, potom je to tady na té řadě. Potom je to až dole. Asi jo. Pozor, že říká je to, potom je to. Tam ve bloku, ale i vedlejší řada, ho, takhle. Tady. Kámo, to potom vypadá pěkně. Dálky hlavně. Tady. Co je to on? To se mi v minulém díle hodil. Takže potom až se běhnu dolů, tak až se patnu dolů, tak tě zabiju. Nebudeš ani čekal, nebudeš ani vědět, jak to přijde. To je smrt. Toto už to je až tady? Ne, očkali jsem zapomněl tady. Já jsem říkal, že tady nějaká tma mezi tím. A tady? Se pomáčku učím. No a dáme třeba ještě jedno sem, potom to... Než to uděláme takhle pravidelně, potom to uděláme, kde bude tma. Tenhle blok. Tenhle, tohle řada. Kam? Tohle řada. A jaká dole, ne? Jasno. Říkám dole. Tak, ale to jdeme udělat tak, aby to souhlasilo zase. Tenhle. Tady jsem to minul jenom oblok. A tady tež jenom oblok, tak. Tady to nemá být vůbec, to má být... Kde? Já jsem ji nesebral. Tam je ty dolčky, se zase dojdu. Vztah torček, lidi, vidíte to? Vztah torček, jak jde rychle dolů. To je drsně, až to bude svítit všechno.
To se mám jakože spadnu. Tak, Ajka mi ukažte, kde je ještě... Kde je ještě tma. Jo? No, jak to pančku vypadá, ještě tam je, takový tma mi přijde. Já se jednu dáme a potom se ještě vidím někde na druhé straně. No, započkejte, až to bude, až na to koukat z dálky, třeba z baráku. Sem, kde je měsíc? Ne, tam, až ještě máme dostatek času se na to potom podívat, tady je tma. Tady je tma. Tady je tma. Pozor. Tady je tma. Myslím, že se nějak střečně něco hůř spawnoval. To si dělám takhle. No, no, jak to balensko hezky svítí. Teďka jdeme to zabít toho skeletona. Takže pak se švapče. Tady jsi někde byl u ty ovce. Já jsem tě viděl. Takže zase nespawnul, co ty jsi blbec. Mám dít, to je blbec, on se respawnul. Tam je creeper, kunifi, co tam děláš? Rozhledna? Moc dlouho nebude. Ne, něco k těm vesničanům laguje. Hloupí vesničani, fuj. A to jsem zrovna nechtěl sebrat, sakra. Rušit. Nechá respawnout. No ty, jak to panečko pěkně svítí. Tohle je díra, nespadnou, nespadnou. Přeskákal jsem to. Jsem parkourista, co? A ještě tady ještě je taková tmo. Takový ostrov tmy. Osvětlený moři světla. No, prosím, panečko. To je všechno pěkně svítí. Počkejte si, až to svítí, až to nebude ta tma za tím sklem. To je nádhera. To je pěkný. No, ale z takových torček mě zbylo 5, takže 59 torček to spotřebovalo ta střecha tvý farmy. A ukáže, to hezky svítí. No, já to neuvidím. Já to srandu, ne? Takže jdeme ještě nějakou kopen a jdeme se na to podívat pořádně. Možná z rozhledny to bude dobře vidět. Jo, to bude dobrý z rozhledny. A skoro takhle zapálcu moc. Počkejte, z rozhledny se. A i odsad to vypadá hustě. Jo, co to vypadá drsně? A? Znamená jsem, že tady byla taková menší tma. Už není. A on se ještě mě zajímá jedna věc. Už jsem dlouho nebyl. Se pojatáme do té truhly dole. Co je u Iron Golem farmy. Ne, tam taky zajdeme se pojat, kolik tam je železa. Na nás čeká. No, víte se, nejdu to ještě ukončit, chci se jenom podívat. To je drsně, počkejte, až tady to bude svítit, až to bude, až na tím skrem nebude ta tma. To je drsný, až to bude tady hezky všechno, takhle pěkně. No takový tři podobní budovy. Já mám to zapnu. Potion budova, porodnice a tree farma, to je takový tři hrozně podobní budovy. Já si nemůžu pomoct, jsou hrozně podobní. Je pak je měsíc, ale se ještě stihneme vyspat. Nebuchnout se do potu. Huh, mám už celé, že to dopadne do ty díry. Tak jo, potom se tady ještě asi možná opravíme nástroj, aspoň ten krumpáč a lopatku. Tak jo, bude konec dílu. Aktuálně vidím na stopkách něco 22... 23 minut, takže... Pardon. Takže... No, uvidíme. Uvidíme, co jsem to chtěl teďka, je to opravit ty nástroje. A ještě něco jsem říkal. A jdu opravit ty nástroje, třeba si vzpomenu. A jenom mi tam všechno mě radil, že nemám opravovat diamanty, ale těmi samotnými nástroji. Takže si uděláme jeden krumpáč a jednu lopatu. Co vyrobíme. Tady to potřebuji do druhých kovů, kde jsou diamanty, hop, hop, jsme tu. Já to nekomentuju. To naštěstí vím, kde je, takže... Potřeba 3 a 1. To už ty diamantů vlastně nemám, ale já mám potom ještě nějaký bloky, já mám myslím někde kolem půl stacku bloku, ne? Ukaž mi bloky. No, výborně bloky, no, půl stacku bloku děje, takže... Mody já si dělat podle mě starosti nemusím. Těch si myslím, že mám dost. Tyčky. A ty nemám, co? Ale můžeš si zajít do dřeva.
Pochybuji, že mám tyčky. Jsem vlastně všechny spotřeboval na to. Jo, na ty torče, které už zas moc nemá, takže... To mě vyjde akorát. Vyjde na krumpáč. Vyjde na lopatu, vyjde to akorát. Tady ty dvě dřeva jsou potřeby. Vznikne z nich nástroj. Nástroje? Teď potom zkombinuju s těma dvěma nástroji a... Využije. Myslím, že by to mělo... Lopatu to určitě opraví kompletně. A krumpáč myslím, že by to mělo taky opravit úplně. Dřevou se bát nemusím, ale blů mám dost. Naštěstí. Vlastně bych umřel, tak tady to bych teďka vůbec nemohl udělat. Takhle. A jednu lopatu. A jeden krumpáč, děkuji. Já tady nemám kovadlinu vlastně, já jsem blbec. Především kdo mám teďka nejbližší kovadlinu u enchantu. A jsem si vzpomněl na další věc, co jsem chtěl udělat. Skočit do Enderman farmy pro perly, takže tam ještě nějaký zajdeme v rychlosti. A tady ku podivu kovadlina není, takže... Hůru do Ender farmy. To mi telefon se vybíjí šíleně. Začínal jsem někde s 80%, ráno ve 8 jsem začínal točit a teďka tam je 10, no takže 70% už ty stopky spáhly do paperky. Tak já jdeme do Strongholdu. Vyberu do Strongholdu a potom do Endu. Takže Stronghold je myslím hnedka tady ta první odbočka. Nevím, tady po té cestě už jsem poměrně dlouho nešel. Jo, Stronghold, takže jdeme na to. Tak pojď portuj. Je tak tady už jsem nebyl mrtě dlouho. Ale jak vidíte, furt to nemám nadizajnovaný. Furt tady jsou ty díry. Hop. Jo, tak tady jsem nebyl kuně dlouho od posledního enchantu, říkám, který byl, vykazujem, že kdy byl, někde v květnu. To byl vlastně ten samý díl, kdy jsem teďka ukázal, že jsem postavil Gold Farmu. A Gold Farmu jsem postavil někde na začátku nebo v půlce května, že od té doby jsem tady nebyl, že to je květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad. 7 měsíců jsem tady už nebyl. Je zhruba teďka taky půlka listopadu, je zhruba nějak tak. To je zhruba nějak podobně, že 7 měsíců jsem tady nebyl, to je drsný. To je hodně drsný. 7 měsíců. Už jste takový hodný. Vy jste takový zlatíčka. Vy jste zlatíčka, vy mě tady rovnou připravíte i. Naservírujete. Tak, tohle si nechá, počkej jde. Tohle. Už teďka tady máme kovadlinu, takže... Ej, to je hrozně zvukalo. Plný krumpáč. A plná lopata. Perly. Jo, připraveno. Takhle, nabereme zase. Počkejte, a těch dvě věci chci nechat. Třeba ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě 8, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A máme zase plnou Ender chestu perel. Já si tak klidně nějaký enchant ještě udělám. Hop. Raz, dva, tři. Flame. Flame už asi dvojka nejde dát, co? Ukáž? Co se stalo? Flame 2 asi neexistuje, co? Neexistuje. Tak jo. Takhle, a kde máme enchanty? Tady. Jo, těch tady už taky nemáme málo. Dobré. No, tak jdeme zpátky.
Svůj cíl jsme tady splnili. Počkej, já jsem se chtěl ještě jenom na něco podívat. Kolik tady je jídla? Tady mám pocit, že je celkem dost jídla, ne? No jasně, pojďme se na to. Co vlastně měl, kdyby jsem tady dělal někdy ty enchantiny, tak to tady mám připravený. Kdyby jsem si náhodou někdy zapomněl jídlo, což nehrozí. Tak tady mám připravený. Nebude, by mě došlo. No, máme plný krumpář, mám plnou lopatu zase. To je pěkné. A hráno 29,5 minuty, či teďka ho měli spadnout. Jsem říkal, že tady to někdy uděláme bezpečnější tu cestu, a tím jsem se k tomu i dostal. Tohle tady furt jsem před rokem už tu Enderman farmu stavil, toto už to je rok. Jůl, tam jich je, koukejte. Koukejte, kolik jich tam je. A jsou jenom tady na té straně ostrova, na ty druhý, já už jsou i na ty druhý. Hele, spadnou, viděli jste ho? Oh oh. Co to bylo? Tam je. Počkejte, tak to jdu tady odsaď. Tohle bude ještě hodně drsný. Co to je? Proč tady je drak? Vy jsem ho zabíjel. Vy ještě mi řeknete, že jsou tady znovu ty krystaly. Ne, krystaly tady už nejsou. No tak si dáme ještě kill Ender draka. Počkejte, co Fontana? Žije? Já se teďka zrovna není moc nechce chodit jako. Ty vole. On tady fakt je drak. Ale teda nějakou velkou výdrž nemá. Jeden šíp a pojďte, kolik mi to ubralo. Ty vole, tak si zopakujeme situaci před rokem, že se doma zabijeme draka. Mám infinity, takže už je to úplně jedno. Vlastně s tímhle rukem jsem tady tenkrát na něm byl, co? Fontana žije? Fontana žije. Vejce vypadá, že tady není. Kde je? Teď jsem ztratil. Máme. No. Na mě co dostane k Enderman farmě, tyho by bylo celá švaně, by mě ji zničil. Kámo. Počkejte, že já tady můžu mít celkem dvě fontány v tom případě. Tady mě fakt zajímalo, proč je tady drak, ale to je jedno. Kdo se tady vzal? Mizel? Mizel. Pojď sem. Kde? Ahoj dráčku, půj hrášku. Dráček, půj hrášek. Tyvá, fakt by mě zajímalo, proč je tady drak jako. Je to rok, něco málo přes rok, to jsem ho zabíjel. Tenkrát to byly dva díly, pamatujete? Jsem si jistý, že jo. Je, on hitnul toho Endermana. Dali dráčky. Jako vím, že je 1 na 9, co se má spawnout, ale já jsem tady na tom světě 1 na 9 nebyl, tenkrát byl jiný svět, když nedával ty screeny na Facebook z toho nějakého snapshotu v tom červenci. To byl jiný svět. Jo, on hitnul toho Endermana, ale hitnul i mě. Ty vole. Dobře, odvrátil jsem ho. Umřeš? Jeho prostředil? Tyhle, to je úplně v pohodě ten drak. Oh oh, už mě hitnu, už mě hitnu. A já hitnu jeho. Do prdele. Já nemohu vůbec střelit. Ale to torn je dobrý. To je pěkný čat na tom. Papa. Ty mám hnu. Zásah. Pojď, teďka na něj musím šít, dokud je takhle blízko. Nic. Ten zbude šíp v tom endu. Nic. Ty jak jsem ho nemohl trefit. Konečně. Bohem. Nic. Pojď sem. Vlastně, že už tady nejsou ty soupy, že znovu nemusím ničit. Nic. Nemusím ničit, nehlíbuje se nikde. Ta chvilku je po něm, to bude v pohodě tady to, ale... Tyjo, furt nemůžu pochopit, jako co tady dělá. Ty už máš být rok po smrti, chlape. Ty už jsi rok po smrti, tak já nevím, co tady děláš. Čekajka, to bude prča. Hop, ne, on hnul. Jsem ho chtěl takhle hezky trefit ze spoda. Dobřichka. Chcípneš, chcípneš, chcípneš. Zásah. Pojď ještě, zásah. Zásah, pojď, zásah. Poslední. Opravdu nechápu, co tady dělá. Počkejte, já teďka možná budu mít novou fontánu, ne?
Kde je to stará? Tady. Tyba, já mám fakt novou fontánu. Tak, pojď XPčka, ještě teďka už mě ty XPčka tolik netankujou, páč mám gold farmu, ale... 109. Tam moc jsem toho nestal. Měl jsem 98. Jak se to odbuklo? A co byly ty efekty? Kde je? Když jsme se zahráli ještě na honěnou? A tamhle je! Ahoj. Zahrajeme si na honěnou? To mě baví. Kde je? Je, já ho ztratil. Ne, počkejte, nebude tamhle. Já jsem musel dělat ty efekty, to je něco, to je asi na zmatení, nebo já nevím. Už mám plný zuby. Jo. Jde vůbec zničit? Mám pocit, že ani nejde zničit, ne? Počkejte, jak ho se bere? Ty jsi pevná struktura? Asi jo. Ooo. Mocný goro. No nic, já jdu. Takže máme dvě fontány. Osvítíme ji, jako tamhle, tu je to... Na jakým je to boku? Počkejte, tam je dokonce jedna točka chybí. Dobré, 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 tady jsou všude, je to oblok níž, takže máme dvě fontány. Já jsem to ještě nezažil, ale... Povinni za... Dobrá, co to bylo? Uj, co děláš? Už mi jde, páni. Tyma, už jde po mně druhej. Dobři. Cípni. Díky. A dokonce mám s tebe i perlu. Hlavně nesmí spadnout do toho. Já nemám jednu točku. Ještě mám jednu točku někde, kdekoliv. Zdar, pane. Spíš Endu zdar. A draku nezdar. Máme jí. Tak počkejte, jak to na to si vyskyním, to vidím popr... Ty já fakt nevím, co tady tak dělal. A že spavnul, až když jsem se vracel, předtím tady nebyl. Předtím tady nebyl, spavnul se, až když jsem se vracel. Tak, ale já využiju tu... Počkejte. No, nevím, mě to mělo spavnout v postaji, tak chvíle napětí. Já jsem vám to jsou radnice do muska. Kde jsem? Nebo? Překvapivě. Já nemám točky. Tak to určitě pryč. Tak jo, vyspá, páč, vidím, že je noc. Jo, tak tady to bylo hodně divný. Tohle bylo kurně divný. To vám řeknu rovnou, že tohle bylo kurně divný. Draka jsem zabil, tak jsem si ho zabil po druhý. Že tam po mně endermeni, tak jsem zabil i je. Já jsem si myslel, že to je bug, pak když jsem ho tam fakt viděl toho draka, ty mám. No. Mám to vyskinovaný toho draka, jak jsem ho zabil, asi něco, no. Počkej, já to vlastně mám. Jasně, tohle bude smrt draka. Tohle bude smrt draka, tohle taky asi, a tohle bude fontána, podle mě. Ne, počkejte, já už vím, jak to je. Smrt draka, fontány, a goro na vejci. Goro sedí na vajíčku, no spíš stojí na vajíčku. Nebo co to vlastně bylo? Takový zvláštní. No tak jsme si dali ještě trošku akce na... Na konec dílu. No fakt nechápu, kde se vám ten drak vzal, ale to je jedno. No nic, taky lidi, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shiutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to ale zapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, tyjo. Jak to na začátku vypadalo, že to bude takový stavěcí díl klasický. Tak nakonec se to teda vymklo úplně všemu, co jsem si kdy o Minecraftu myslel. Myslel jsem, že draka stačí zabít jenom jednou, jak je vidět, tak asi ne. No nic, a já to teda pro dnešek ukončím, ještě jednou vám děkuji za shiutí a zase někdy ahoj.